Ruský autobus, Mauthausenské schody nebo Rudá věž smrti. To všechno si na vás bolševici připravili, pokud jste se po únoru 48 stali nepohodlnými. Jaké to bylo ocitnout se v Jáchymovském pekle? Procházíme takzvaným prvním katrem. Dozorci, čili příslušníci SNB a dalších jednotek, tak nechodili s horníky pod zem. Je to z důvodu samozřejmě ozáření, které tady hrozilo, a proto vlastně byl vybudován systém uzávěr. Ty horníci sfárali pod zem, někdy to bylo i hluboko, třeba 500 metrů. To, co se vystřílelo, tak se prostě muselo naložit, nějakým způsobem zpracovat a dostat ven, a všechno to prostě bylo samozřejmě velice těžká práce za podmínek, kdy ty lidi měli minimální pracovní pomůcky. Naložený vozík měl kolem 800 kg. A podle pamětníků nejtěžší bylo ho v případě, kdy vykolejil, ho dostávat nazpátek na ty koleje. Takže teď jdeme po Mauthausenských schodech, což jsou schody, které vedou v drátěném koridoru a spojují důl Svornost s lágrem Svornost. Ty schody byly tam přirovnány k Mauthausenským schodům v lágru, v koncentračním táboře v Rakousku, kde se chodilo právě z kameny do kamenolomu. A zde právě vězeň, když byl v lágru Svornost, tak musel toto absolvovat několikrát. Vězni sebou tahali kbelíky vody, může to být tak třeba 20 kilo. My jsme se to pokusili tady nasimulovat v našem baťohu. Máme samozřejmě trochu výhodu, protože to poneseme na zádech. Baťoh je sportovní poměrně, s příjemnými popruhy, ale i tak si myslím, že nám to dá pěkně zabrat. Tak jdeme na to. Jsem asi v půlce těch schodů. Myslím, že se mi rozkočí plíce. Tak, jak jste si všimli, ty schody jsou schválně udělané nerovně, tak aby se po nich nešlo příliš dobře. Když jste jeli takzvaným ruským autobusem, tak víceméně to znamenalo to, že mezi některými lágry a pracovišti nebyly ty drátěné koridory, ale museli jste projít po veřejné cestě, a proto si vlastně někteří dozorci vymysleli takzvaný ruský autobus, který spočíval v tom, že ten útvar těch muklů byl nějakým způsobem svázaný lanem a víceméně docela poměrně natěsno, a takovýmhle způsobem vlastně potom ty vězňové vlastně takhle jakoby hodně jakoby natěsnaný na sebe v tom útvaru prostě šli a nebyla možnost vlastně utéct. Docházelo údajně i k takovým těm tragikomickým situacím, kdy celý ten autobus se prostě svalil. Tam byl skutečně likvidační hlad. Tam bylo 15 deka chleba se fasoval za den. Pak se k tomu měl nepřeberné množství nebo prostě neomezené množství černého kafe hořkého samozřejmě. V poledne byl, když se vrátil, nějaký oběd. Takovýhle jeden knedlík, pokud byl knedlík, jo, nebo byly nějaký brambory, pár takových brambor. No prostě to byla likvidační strava. Třikrát, někdy i čtyřikrát týdně byla k večeři pouze polévka. Ale ta polévka nebyla polévka, jak my známe, když si dáme kulajdu nebo bramboračku, ale to byla voda, přes kterou jste viděl dlouho na dno šálku, a ve které plavaly kousky rozvařený nebo nerozvařený tvrdý zeleniny. Protože Němci sušili zeleninu takovým způsobem, že prostě se to nedalo za pět let ještě ani pořádně rozvařit. A oni to někde vyštrachali, tyhle ty pytle s tím, a to je to nám tam dávali. Z
sloužilo to jako takový vězení ve vězení, kdy ty vězňové byly do těch nejrůznějších korekcí, která vždycky minimálně jedna v každém lágru byla, tak byly zavíráni a byly zde skutečně bez kamen. V těchto podmínkách byly zavřený třeba i měsíc. Podle pamětníků víme, že skutečně to bylo za nějaké sebemenší provinění, kdy prostě mohli třeba nesplnit normu nebo nějakým způsobem prostě třeba nepozdravili toho dozorce smeknutím čepky. Tam byla betonová podlaha a nic, jo. V rohu byl kýbl na fekálii a jinak tam nebylo nic. Jo, a, no a tam... No a tam byla taky poloviční dávka a potom, a v té době, později, když to vylepšili, tak tam byly tři dny hladový, jo, tři dny teda se tam dostávala jenom voda a chleba, teplá voda a chleba, poloviční dávka chleba, čili totální hlad, a až teprve třetí den byla poloviční strava. Rudá je proto, že je postavená z červených cihel, ale samozřejmě je tam i ten odkaz na ten komunismus. A byl to tábor zvaný Elko. Mezi vězni se mu přezdívalo likvidační. Většinou tam byli nasazováni právě političtí vězni. Museli pracovat s minimálníma pracovníma pomůckama, tak pracovali právě s tou rudou, která se potom následně po rozstřídění vlastně nakládala a odvážela do Sovětského svazu. A tam při tom třídění samozřejmě působila ta samotná radiace, ale také se tam hodně prášilo a proto vlastně těch přeživších do dnešních dnů není moc. Já jsem byl u toho skládání těch bedínek, to byla práce velice těžká, že ta jedna bedínka měla 65 kg v průměru, některá měla taky přes metr, některá měla 55 kg. No a těch bedínek se skládalo několik tisíc za den, jo. Takže my jsme skládali 270 tun denně, ale to jste museli vzít do ruky, jo. Buď tam, nebo tam, nebo tam. Ty lidi, kteří tam pobývali, tak rok a půl až dva. Jo, déle je tam většinou nenechávali, protože jednak teda ztráceli výkonnost a jednak to byli lidi s vysokými tresty a oni je chtěli teda ještě, aby jim pracovali někde jinde, ne, aby teda, abych tak řekl, česky skapali tam.